poměrně tvrdá, takže tam malá ale Michal se nevzdává a já myslím, že to tam opravdu. Velice stabilně jezdí záchranáři Žatec, což je sanita tady s lékařem. A ta sanita má samozřejmě svoje umístění v tomto prostoru a je tady na začátku toho eskapádu, takže kdyby se komukoliv vytížilo nebo měl nějaký zdravotní problém, takže ho všechno poslat, někdo může být alergický a podobně, tak neváhejte to oznámit kterémukoliv z dodavatelů, většina z nich má vysílačku a je možné zařídit právě nějakou zdravotní. Přesně tak, máme tam záchranáře Žatec, kteří samozřejmě čekají v autě, mají taky vysílačku, i kdyby to bylo něco drobného, buď to na informace, jo, nebo přímo k ním, nebo ke kterémukoliv z našich pořadatelů, a tam to máme v rámci několika minut, okamžitě přijedou, nebo si za nima zajdete a ve všem vám vyhoví. Jo, určitě hlavně tady pozor na vrtnoucí nohy. To je hned, už se dostala hůzete. A no jo, krásný trojznož, 40 Tatra, jediné a to je pozor, tyjo, tak to je pozor, ale to je situace krásná, nádhera. A ležíme, a jsme tam. Bylo to možná druhý rejt, asi si to, ale teď už to nepůjde. I z této situace se občas podaří. Máme tady boudu, krásnou boudu na sekci číslo 4. Slyšíme potlesk, možná by to chtělo jít zakřičet do žílu, ale počkáme si na to, s tím až kluci vylezou z té kabiny, protože tohle bylo opravdu parádní záležitost. Tak Zenda se už z toho úplně páčí. Zendo v pohodě. Super, paráda, to je ono. A když se dobře podíváte, tak Zenda má i kasičku, takže tam můžete házet rovné. Ideálně, tak já jsem chtěl říct 5 koruny, ale 20 taky můžou být. Tam vyšla i pajda. Tak budeme vyprošťovat, tady v tomhle případě asi pravděpodobně poradíme ten bagru, který tady přidá lítal jak važená vidra. Ten pošedal toho na Jovi, ale to je klasický kusta, tady se to prostě váží. Tak, jak vyvržený vodovan. Občas to poskytne nějakou slevu, takže okamžitě, jestli se cítí nějaký slevičky v podobě kódu do prosta, tak určitě hnedka budeme informovat. Většinou to děláme na Vánoce, takže určitě sledujte naše webovky. A hele, tak už tady máme a jsme na kole. To na kole, je to nezadržený. A já Oči, tak tohle nebylo pěkný. To bylo teda originální, ano, pravda.
Je obsluhuje po sebe. Ano, krásný průjezd. Kdo má tu možnost, může si dát alkoholické nápoje, kdo nemá možnost popíjet alkoholické nápoje, protože tam stánek jemný kolín a může se dát různého Podívejte se na to, jak se furt snaží to auto převrátit. Pořád po boku. Pořád jede, ale tam by to mohlo padnout. Jsou tam diváci! Ano, odpůjde! A pak to převrátit na druhou stranu. Diváci tam nejsou. Možná se dotočit kola ještě pátečku zkusit. Ano, zkouší. Ještě. Hele, dívej se na to. Tak jak? A to už vypadá blbě. No, jedou, ale já tam neslyším žádný diváky. Stojí tam, už jedou otiskaný. Paráda!
Každá láhev je očíslovaná, takže je to i sběratelská edice. Ano, my máme
Dobrý. Šving na hlavního. Máme boudu, 44 a všichni jsou v pořádku. Bagr, všichni bagr. Já když tak hvězdu postavím. Tak bagr nic. Tam vylezl, mám koleno. Určitě tam vidíte i tady trošku, co jsou diváci. Teď si vylízají z vozidla, tak teď bude to správná chvíle právě na to, na ten potlesk, na ten pískot a podobně. Určitě si to kluci zaslouží. Paráda, kluci, super!